v minulém díle jste viděli? 9. Alfrede, ty vidíš na té velké budově dvoupatrový, tak je připravený takový velký cár papíru. A jako jsi docela daleko, na tu dálku vidíš, že tam je nejspíš nějaká jako skica nebo nějaká jako ilustrace a vidíš tam, ty možná tam vidíš sebe, možná tam vidíš Fo, možná tam vidíš Teodora, možná Klona, možná i Lily, tyjo, možná i Ulrika. A je tam nějaký, jako, nějaký písmo, ale je malý na, to, na tu dálku, takže musíš tam jako dojít. Hej, pojďte sem na chvilku. A podívejte se tamhle, podívejte se na tu střechu, vidíte to taky? Tak tomu přicházíte a vidíte doopravdy, se zděšením, že tam je vyobrazení docela dost věrný vás všech. To znamená, je tam Fo, Teodor, Alfred, Krom, Lily i Ulrik. A nad tím je nápis velký. Pomoc železínu se blíží. A pod tím je napsáno. Na bedrech těchto osob leží budoucnost celého železína. Z tohoto důvodu mají podporu jak svitů, lunovců, ale i samotné ctěny ze Šerohradu. Pokud budou potřebovat vaši pomoc, neprodleně je poslechněte. Pokud budou potřebovat ubytování, jídlo či jakékoliv vybavení, poskytněte jim dané věci za co nejnižší možnou cenu. Blízbor Svit, následovník Přeslava Svita, Rozroj Lunovec a Ctěna ze Šerohradu. A tam vidíte opravdu tři podpisy. Vidíte to? Svitové spolupracují s Rozrojem. Ano, proti nemrtvým, ale hlavně to dej zpátky. To... Vidíte, jak mi zkazili nos? Přicházíte ke kovárně. Na štítu je napsáno Glintová kovadlina. A ty vidíš, že u kovárny je takový jako malej trpaslík, který zrovna vyrábí, to vidíte vy všichni, tak vyrábí a vypadá to hned, to vidíte, stříbrný dlouhý meč. A opodál je vidět, že na několika držácích tak jsou desítky dalších takovýchhle mečů. A co vám přijde zajímavý, tak jenom kousíček odtamtud je ještě akvárko. A v tom akvárku je piraňa. Wow. A ten trpaslík vlastně jenom tak jako bouchá do toho a vůbec si vás nevšímá a maká. Já jdu k tí piraně. Můžu? Po cestě, co jsme šli, všimli jsme si nějakých dalších plagátů, nebo ne? Jo, díky. Jo, všimli jste si třeba dalších tří. Ahoj. Haló, dobrý den. Haló. Tak on se jako podívá na vás, přestane do toho bouchat. Kouká se. Dobrý den. Prosím vás. Vy jste z plagátu. Amazonko. Vidíš, že se podívá k té rybičce. Jsem ty z plagátu. Amazonka? To je moc hezký jméno. 42. Oni mi pořád umírají, já nevím proč. No. Amazonka 42? Jakože 42? Čím je krmíte? Lily, to nech na nás, tady tohle. Ničím. To mám krmit? No samozřejmě, ale drahoušku to musíš krmit. To jo, no. A tuhle drobouškou krasočinku, tu musíš krmit nějakýma jinýma malýma rybičkama, nebo masíčkem, nebo něčím takovým. A já dávám Amazonce, prosím tě, kousek sušenýho aspoň. Okay. Ono to papá. No. Děkuju. Co si tady račte přát? Já tady toho moc nemám, ale plakát znám, vím. Já se chci zastavit u nějakého s nějakýma cinkrlátkama, protože trošku nevím. Jo, tak to může být vetež lepších časů. Jenom ještě tam máte jednu, respektive dvě věci. Jedna je obchod, a to se jmenuje mužný vous a sliční zkus. A vidíte, že ve výloze jsou falešní zuby a vousy. Mm-hmm. A já si jdu koupit falešní zuby a vousy. A potom vidíte obchod, který se jmenuje želatinérie. Želatinérie. Já taky chci, prosím tě, falešnej vous. Vy dva, to znamená Teodor a Fok, házíte do takového divného obchodu, který vypadá, že jako je zaprášený, nevypadá úplně jako vábně, všude vidíte, že jsou jako fakt spousty fousů. Na takových vlastně Já ho asi znám, viď? Já jsem kupoval vousy, když jsem... Jo. A vidíš, že to je týpek, to je starý týpek. Jmenuje se Randall a vy vidíte, že je normálně za pultem a je na vozíčku. Aha, dobrý den! Jdou Randallem. Ahoj, Alfred! Došli ti, no to není problém. Zuby ještě máš, takže to fousičky, není problém. Ne, už nebudou zapotřebí, děkuji, ale kamarádi by si něco rádi pořídili.
Já bych chtěla prosím vás nějaký dlouhý fous v barvě mých bílých vlasů. Máte něco takového? No, podívám ideálně se. Kompletamente. Mm-hmm. A vidíš, že jde jenom podpult a pak vyndá z toho podpultu takovou jako plechovou pixu, takhle dá, otevře jí. A pak jde k prvnímu vousu, který také jako blondětej vezme, ale má to v tom vymáchá. A máme bílé vousy na kuku schunou. Náš zákazník, náš pán. Tak, paní, teda, pardon, srdečný. A najednou na jedné křižovatce, tak vidíte lidi, který nápadně se snaží vypadat jako vy. Vidíte jednoho člověka, který má na sobě tak jako obří bous, takový vlastně jako tak podle těch ilustrací, které jsou na těch plakátech, protože tam to vypadá, že když vypadáte jako oni, že je z toho spousta výhod, že? A vy se to snaží nějaký chytří obyvatelé využít, takže je takový jako nahrbený, aby byl menší a má na sobě bous, ale vy vidíte už jenom i z dálky, že to doopravdy je umělej bous, který jako nejspíš od toho týpka, kde jste byli. Pak vidíte ženskou, taky jako člověčici, která má uši, normálně takový jako spojerský, elfí, a zároveň má docela dost jako poměrně přesvědčivě pod vlasy zase přivázaný takový jako malej růžek na čele. A má i pod prdu z kůže. Nejspíš teda není tulení, si myslíte, ale asi jako jo. Pak je týpek, který má nabarvený na černo, nebo na snědo, na hnědo obličej, který má asi vypadat jako Teodor. Pak vidíte ženskou a jako Lily. A když vlastně jako k ním přicházíte, tak ta ženská říká s tím ostatním. Ale nevadí, že to je, že já jsem nic jako nesehnal, ale jako tam beruška, to si nikdo nevšimne, ne? A vidíte, že má takovou sklenici a v ní je jako beruška. Jo. A pak vidíte vysokého člověka, no a ty tam se ještě jenom vydrž, vidíte vysokého člověka, který jako se snaží vypadat jako Alfred. Má na sobě opravdu podobnou robu jako Alfred, ale nic jako dalšího speciálního nemá, protože co vás nejvíc zaujme, jsou dva lidi, kteří jsou na sobě a jako furt tak jako přepadávají ze strany na stranu. A mají na sobě kostým jako obra, krona. A snaží se vypadat jako kron. A je to fakt jako děsivý, divně vypadající kostým. Opravdu má jako vlastně i masku, že si to nejspíš někde jako vyrobili a jsou na sobě, že nejspíš jeden sedí druhýmu jako na zádech a tak se jako kymácí ze strany na stranu. A vy přicházíte směrem k ním. Snaží se nás urazit nebo se nám snaží polichotit? Ne, oni se snaží, jako to je hyenismus tohle, to jako neblbněte. Když oni se snaží tady jako získat nějaké výhody, protože se přivykli za nás. Zrovna ty, který si tady řešil, jak lidi se snaží vydělávat prostě na současné neštěstí a tak, tak tohle je typický příklad. A když děkuju. To dole, tak se omlouvám, čete, protože vím, že nemám mluvit prostě, ale jeden ten týpek, a vypadá to, že nejspíš ten, co je hlava a vlastně jako vršek toho krona, tak jako se na vás kouknou a teď jenom, hej, to piči, strháme. A vidíte, že najednou začíná utíkat jako pryč, ale vůbec jim to jako nejde, jak jsou ve všech těch jako fakt zbastlených věcech, tak jako vypadá to, kdyby to byl jako Mikuláš čert a anděl, že se snaží jako ne, utíkat počkejte. Váma pryč. Tak, běžíme za nima? Já běžím, jako tam běžím za nima. Co chcete, mluví ten Kron nahoře. A jenom já takhle do toho krona, co mluví nahoře, takhle něj jako strčím trošičku, protože jak jsou dva na jednou, tak já chci dostat z rovnováhy, aby spadli. A tak spadli. A vidíš, že se odkloní ten kostým a najednou tam je jenom jeden týpek, ten má jako černý vlasy, nakrátko ostříhaný. Ježišmarja, jsi v pohodě? Pardon, omlouvám se, to jsem nemyslel. My vám nechceme ublížit. A ne? Jenom bys to upravit, já mám... na toho Teodora, jakože, co má ty fousy, jak říkám. Teodore? Ne, neměl bys to upravit, měl bys to sundat. Měl bys to sundat. Co to je vlastně? Já bych vlastně možná všechny. Vlastně, co to jako Teodore, je? Tak. A ty, teď půjdem na dvojníka Alfreda. Ty, bys jsi měl upravit ten nos. Nebo tě upravím já. Ten je můj vlastní. Hele, to byl dobrý nápad, Fo. To byl dobrý nápad, Fo, s tím slíkáním. Slíct. Tohle není dobrý, to není v pohodě.
Já no prdele, Laro, to jsi neříkal, že to se nám může stát, to já vám se slíkná celá? Jo. Tak se nám začíná slíkat, to je celá. Dělali, celá. Co? A všechno to celá. Oblečení a ty, všechny ty převleky tady nahromadu. Ještě něco mám udělat, pardon. Ale ty hadry asi jejich nepotřebujeme, ne? A já zapálím tu hromadu toho oblečení. Víte, kolik to stálo? V těchto podmínkách nemám skoro žádný peníze. To bylo a teď se proběhneme. A pěkně do řady. Vy pitomci, když už nad tím takhle přemýšlíte, jakože si hrajete na vás, došlo vám, že se vám taky něco mohlo stát úplně klidně? Že vás třeba někdo mohl sežrat? Nebo všichni se na sebe dívají a vlastně nikomu to nedošlo. A... No jo, no jo. No, tak pardon, pardon, my už... Teodore, co jsi říkal s tím běháním? Promiň, mně se to zdálo, co je docela dobrý nápad. Já jsem si právě říkal, že když tady... Já nebudu běhat. A to vidíte, že to je jako ženská, co cosplayuje Lily. Já nebudu běhat. Já neumím běhat. Já se zadýchám. Nahatá běhat, to je... Dobře, hele, využiju chvilku situace. Šáhnu k pasu, kde mám bič, který jsem si tenkrát sebral v poslední šanci, okay. Který jsem zatím nepoužil. Okay. A jenom švihnu do vzduchu, aby to prásklo. Vidíte, že všichni běží pryč. V řadě pěkně, v řadě pěkně. A zpíváme, do kroku, pořádně. A příště a prosím leva, někoho s něčíma prsama do kroku, jo. A vidíte, že zabíhají někam prostě pryč. A já sedím jakoby na posteli a koukám přímo na ně. A jste možná trošku zděšený z počátku, protože vypadám na první pohled trošku jinak. Jednak mám úplně bílý vousy, úplně bílý vlasy. Jakoby ten střih, že ten muhok mám jako furt stejný, ale vlastně bývají možná lehce jako pár jako šedivých jako pramínků. Jakoby ten vlastně to, ne to tetování, ale vlastně tu barvu tak tam nemám, ale všimli jste si, že jsem vlastně úplně všude zjizvený. Mám takový krátký vlastně šrámy a jizvy po celém obličeji, rukách, krku a vlastně na nohách a prostě po celém těle. Jenom sedím a koukám na vás. Čau. Já dojdu k němu a obejmu ho. Jo, ok, a během toho, co k němu chodíš, tak si vlastně uvědomuješ, že poprvé, že tě vidíš Ulrika se smát. Ja. Možná se zastavím a nebudu ho objímat. Ok. Jseš v pohodě, my jsme slyšeli, že jsi umřel. Jo, umřel jsem, no. A tak to vypadáš dobře. Vypadám, jo. No, a byl bys ochotný jít s náma? No. My se tady snažíme dokončit celou tu věc a zbavit se prostě... Do líně. ...tady útrum jednou provždy těmhle s těm hajzlům, se kterýma se spotkal. Ok, tak mi se tak jako trošku jako roztáhnou zorničky, že jo. Okay. Jakože to se mi trošku jako zakouří bělmo. A jo, jdeme určitě. Já tady ty hajzla to tady chci vyřešit a pak to budem jako kosit všude možně. Jako pro mě upíře teď momentálně jsou asi to jediný, co chci jako vyřešit. Nějaký rody a nějaký jako další, jako tady politika mě fakt nezajímá. Takže. No a pokud nejsem jako zdravotně na to v pohodě, tak a teď se vlastně šáhnu na ruku a začne to trošku jako zářit lehce. Jo, tak normálně vidíte, že tam má jenom oděrky a jenom zmizí. A vypadá to, že to je normálně úplně jako čerstvá ruka. To je vyznavačský kouzlo, Ulriku. Asi, já nevím. To je dar od prastarých. Já k němu přijdu a zkusím se ho dotknout. Okay. Je to okay. Zajímá, jako se... docela. Ale tak jakože... Jakože... Že trošku dozadu zašel své kouřena. Hej. Jsem překvapený. Ok, a to slyšíte. Wow. Normálně takový... Wow. Dole je rozroj. Vidíš, že nahoře tak sedí nějaký týpek v tom trůnu. Vůbec nevíš, kdo to je. A vedle rozroje tak jsou ještě dva lidi a to je Nikita, toho znáš. A pak, jo, tu si taky pamatuješ, ale vlastně si pamatuješ jenom podle hlasu, protože jsi byl koňská prdel v tu chvíli, že tam je Galina. Každopádně vy vcházíte a vidíte, že on se jakoby oba dva, i ten Nikita, i ten rozroj, tak se otočí k vám. A vidíte, že ten rozroj na jednu chvilku kouká, neví, co má dělat a pak najednou to nevydrží a běží směrem k Fo. Fo, konečně tě, a chce ti dát pusu na pusu. Necháš se nebo ne?
Ne, nenechám. Okay. Tak teda, ustupuješ a on ti dá pusu jako na tvář. No, no, no. Fo, to jsem já, to jsem rozroj. Strašně, to by to suši ještě víc, než na té ilustraci, co nám udělal. Vítejte ostatní, vítejte. Jsem rád, že jste zpátky. Knír vám nevadí, jo? A partáčím oči v slovo. No, ne, knír mi já nevadí. Rozroj, tobě nevadí, že mám vous? A teď vidím, že je falešnej. A poznám tě podle rohu. Nebo ty máš dopravdický fous? Jo, my jsme jí ho dneska právě přikouzlili, ona se to hrozně dlouho přála. Hoď si na a já to využiju a Minor Illusion v ten moment použil ten fous, jako. Okay. 16. Okay. Tak na tebe kouká. Hele, tohle to ti fakt nesežeru. A během toho, co to děláš ty, Alfrede, tak on jenom takhle mávne rukou. A najednou to kouzlo zmizelo. A vůbec nefungovalo. A vidíš, že to je jenom instinkt, že normálně jenom jakoby se na to podíval, takhle udělal a pak dál. To ti fakt nesežeru, promiň. Fo, i mi napadlo, víš, že by až tohleto doděláme, že já už asi nechci, aby si někam jako chodila, já se o tebe postarám tady. Potom mi napadlo, víš, že bych se o tebe postaral, že bychom jeli ke mně do uzlu, víš, tam máme i zahradu, kde je spousta zvířat, který máš ráda. A jenom bych se... Já jenom... Píři! Počkejte! Nechte mě tohle doříct, sakra! Mám jenom jediný problém a vidíte, že doma jí nese trochu od vás pryč. Jenom... já bych chtěl, abys byla se mnou, víš? Ale já si tam dám tu taumaturgii, dám si větší, okay. Větší hlas. Rozroji! A já mu šeptám, Tato, já mu šeptám. Hlavně mě prosím dostaň tady z toho strašného města. Jo, jenom mám jeden problém, ale to vyřešíme. Já mám manželku, víš, ale já se nějak zbavím a... Já nevím, co to je. To nevadí, tak ty líp. Tak jo, já tě odsaď odnesu. Já v tu chvíli zas použiju ten svůj špičatej malíček, tak asi udělám druhou jizvu. Všem se vám omlouvám, ale myslím si, že teďka je důležitější, abych dělala to, co říká Rozroj, jako dělám od začátku. Takhle políbím ten vysílací kámen, tu spojku, kterou má vlastně zbytek ty skupiny, tu druhou část. A vykouřím velký záblesk světla a zmizím do zadních... Neví kam. Nikdo neví. Je fuč.